Tohle byl snad nejhorší zážitek v mém životě. Čusbus. Autobus. Ahoj, zase tady máme videjko, zase máme Ivana a dneska točíme zajímavé videjko, kde zjistíme, kdo z nás je hlupější, buď já nebo Ivan. Ahoj. Ahoj. Takže dneska točíme takový to, jak máte vždycky na TikToku, tam zastavujete si nějaké písmenko, tak třeba bude M a teďko musíte říct stát, celebritu, ovoce, brand a zvíře. Aha. Takže prostě máme na to nějakých, nevím kolik, 30 sekund nebo kolik tam je, to uvidíme a zjistíme teda, kdo jste vlastně tupější, buď já nebo Ivan. Myslím, že budeme takhle úplně na stejně nějak, protože já umím něco ukrajinské, Ivan neumí nic. Jako je to pravda. Jo. Budeme mít trest. Trest tam zatím neprozradíme, co budeme dělat, to uvidíte na konci videa, ale bude zajímavý. Takže ten, kdo prohraje, bude mít fakt zajímavý trest. Jo. Jdeme na to. Začínáš ty nebo já? Dáme nůžky, papír, teď. Začínáš. Ne! Jak proč? Protože jsi vyhrála. Takže jdeme na to. A. Austrálie, Ariana Grande, ananas, Audi a aligátor. No, vidíš. Takže. To zvládla. Zvládla jsem to za 12 sekund. No. Máš za to? Ještě ne. Teď. Tak. I. Irán, celebrity. Indiana Jones třeba. Fruit. Hej, co je na I? Co, jaký je ovoce na I, ty vole? Ovoce, to já nevím. Napíš do komentáře, jaký je ovoce na I. A zbývá moje 12 sekund. Brand, Ibhone, animal. Zvíře na I? To by mě zajímalo. India. Já nevím. No tak jsem prohrál. Dobře, takže zatím vedu. Ale napište nám do komentáře, jaký je na I ovoce a na I zvíře. Počkej, I. Já vůbec nevím. Já vím, že tady mám někde flek, já vím, já prostě se vím vždycky hlavě oblečení. A hádejte co, má a mě poblije, takže já už se nechci přilíkat vždycky do nových, protože pokaždé, když jsem mu něco nového, tak pokaždé jsem poblita. Takže radši nic, to je široko uhlí, šíro tady ho. Já budu tamhle, jo? I proč máš šíro, protože tu stejně nevidíš ten objektiv. Tak, jdeme dál. Punk. Tak nic. Funguje, ne? Počkej, na. B, iškuje oči. Bulgarsko. Celebrita na B. Celebrita na B. Celebrita na B. Dělej. Beyonce. Fruit. Banán. Brand. BMW. Fuj. A zvíře na B. Beran. Ona zase vyhrává, ta holka. Ona má dva body. Tak, předávám ti to. Tak já můžu začít, nebo nemůžu začít, nebo jako? Můžeš. Dobře, tak začínáme. Lotyšsko, celebrity. Leonardo DiCaprio, Fruit, Lemon. Lemon není český? To druhý to zelený. Jedno. To druhý zelený. Lilek. Lilek, no, brand Louis Vuitton, animal Lev. Nice, vyhrávám, hoši. Vyhrávám. No hele, já nevím, co tě neuznám, ale on taky není, nebo je ovoce? Je. No dobře, tak Lemon ti uznáme, že jo, uznáme mu to, nebo ne? Návím ty to. Dobře, tak ale já stejně vyhrávám. No tak mám jeden bod. Takže já zatím vedu, jdeme dál. Jedna, dva, dva, jedna. Tak, a počkáme. Je tam takový... Turecko! No, třeba. Celebrita na to. Tarzan. Tarzan není celebrita. Na to. Čimati! Ovoce na to. Ovoce na to. Nevím, brand na to. Timelout, zvíře na to. Co? Já jsem to nestihla. Slyšel? Timelout, to já nevím, česká taková značka. Karec, no. Oblečení. Celebritu na to, Timothy, to je takový ruský rapper, zpěvák, nevím co to je. Ovoce na to. Nevím, napište to do komentářů, já nevím. Nic nenapadá, ovoce na to. Mě taky ne. To vždycky, když musíš na něčem přemýšlet jakože rychle, tak to nikdy tě to nenapadne. Mě to fakt jako fakt nenapadá žádná ovoce na to. Napište do komentářů, jaký znáte ovoce na to. Tulení. Takže počkej.
Počkej, že ne? To teď. Hej, to už tady bylo, takže a Amerika, celebrity Ariana Grande. To už bylo, to nesmíš opakovat to, co jsem říkala já. Amálka, Fruit, ananas, brand, Alfa Romeo, animal, Andulka. Jo, yes. jo. Nice, zabit. Amálka, to co bylo to jako? To byla česká určitě nějaká herečka. Takže já si zadám ten bod, protože dobře, je to určitě dobře, česká herečka. Dobře, uznám ti to. Komna, a je tolik různých. Kolik? Hodně. A ty mi to napadá. Napište celebrity, jak českou, tak prostě nějakou cizí, zemskou na A. První, co vás napadne. Úplně první, co vás napadne celebrita, prostě herec, zpěvák, úplně prostě známá Angelina osoba. Angelina Jolie. Čemu. Takže zase zapínáme obrazovka, no. Počkej, co? Nizozemsko, Nicolas Cage, Fruit, Ježišmarja, to už tady bylo, nevím, jdeme dál. Brand, Auto. Nějaký Nissan? Jo. Tak a mám zvíře, sorožec to zbyl, netopír. To jako stihla. Já jsem to stihla, ale nedala jsem jednu věc a to je co? Fruit. Ovoce na N. Takže nemáš nic. Nemám nic. Nemáš nic. Ovoce na N. Počkej. Nektarinka. Nektarinka uši. Nektarinka. Nektarinka. Nektarinka, no. Nektarinka. Smutný příběh tohleto. Minutu? Tak jdem na to. G, no super. Gronsko třeba, celebrity Gaga, Lady, Fruit, Guineva, ne, nevím, hoši, to je jako to není, brand, Gucci, no znám, ne, animal, Gambrinus, to není animal, počkej, no tak nic hoši, to zase prohrál. No ale jako na G to je docela složitý. No je to složitý. Takže, řekl si Gronsko, to jsem byla překvapena, mě bych to nenapadlo. No. To ti klidně možná uznám jeden bod. Celebrita na G, půl bodu. Co? Celebritu? Na G. Gaga, Lady. Gaga. No dobře, to taky uznáme. Ovoce na G. To nejde. Ovoce na G. Co je ovoce na G? To jsem musel zase normálně vygooglovat, ovoce na G. Na grillu. Ovoce na G. Granátové jabko, hoši. Napište do komentářů první ovoce, co vás napadne na G. Pak jsme tam měli brand Gucci, to řek. To a zvíře na G, to jsem zvědává. Zvíře na G? Gazela třeba. No, tak gepard. Gepard, hoši, já jsem úplně blbý. Ale gorila. Gorila. My jsme fakt tupí. Co jeden to tupí, fakt tupí. Ale tohle je fakt prostě natlak, když máte 30 sekund a musíte odpovědět na 5 věcí, tak jako to fakt jako tlačí. Zkuste se tohle. Mám bod? No, máš bod. Nice. Mám bod, dorovnal jsem to. Tam není celá abeceda. Je, ale my jsme tupí. Ne, není. My to neumíme. Není tam celá abeceda. M. Bylo M? Ne. Dobře, takže Mongolsko, celebrita na M, Madonna, Fruit na M, Mango, brand na M, Mercedes a zvíře na M, myš. Jo, tak to bylo, protože to jsem říkal já. Ne, to nebylo, to jsme zkoušeli. To nebylo na video. No, tak já tě tam započtu ten no, bod. Jasný. No jasný. To je jako já mám zase prohrát, jo. Hele, trest pro tebe mám. Tě vyparkuju z mýho videa. Já tě vyparkuju. Chceš vyparkovat? Chcete vyparkovat nebo co? Co čumíte, co čumíte? Počkej. No? Minutu. Evropa, Estonsko, celebrity, nevím. Rapper, vole. Okay. Eminem, jo. No. Fruit, Engrashed, ne, to je Engrashed. Nevím, tak jdeme dál. Značka na E. Co je značka na E? Já nevím. Značka na E. Dál a zvíře. Zvíře, E. Antilopa. To je zase antilopa. Taková to neumí lítat, takový to menší. Co neumí lítat? Ty neumíš lítat. Neumí. Emu? Co? To neexistuje v Česku. Co je emu? No takový to jak pštros, ale takový to menší. Fruit na E. C.
chceme to zjistit? Počkej. No dobře, tak to přemýšlet a já jdu najít ovoce na M. Já na to přijdu. Ovoce na M. Ale English ti uznáme, to je English. Nice! Dobře, no ale pak na značka na E. To jsem říkal, značku na E. Tvoj, tolik brandů na E a oni teď neznáme, no tak se podíváme. Počkej. Ne, napište nám, nebudeme se dělat. Napište značku, no prostě jakoukoliv značku, jak oblečení, aut, ne prostě čehokoliv, značku na E. Tak to zkusíme ještě jednou. S. No. S. No. Srbsko. Selena Gomez? Něco takového? No. Jo. Furt na sil. Sluníčnice? To není to? Ne. Já i tak to nevím. Brand na sil. Sorry. Supreme. A na sil zvíře. Slon. Nice. A co jsem to neviděla? Ovoce na sil. Jo, ovoce na sil. Ovoce na sil. My pak nevíme nic. Ovoce na S a já už se nechci koupit. Ten bod, protože jedno si neměla. Je to 4-5, takže vyhrávám. Ty vyhráváš? Jasný. Jak jako? Normálně. Ovoce na S. Sliva, slivka. Ovoce na S. Napište nám ovoce na S, protože ovoce na S neexistuje. Víš, že oni to budou všechno googlit. To je jedno, ať to vygooglit, protože ovoce na S. Jako jaký ovoce na S? Jak ovoce na S? Dobreme si obrazovku natáčecí. A... Jdeme na to. S. No tak to jsem měla já, tak to zkus ty a ať neopakuj si. V Anglii něco takového. Co? Severní pol. Celebrity. Hej, to fakt nejde. Kašlu na to? Furuj to tak, já nevím. Brand Suzuki, animal, severní myška. Já fakt nevím. Jsi severní myška. Kašlujeme na to, protože... Tam není celá abeceda, tam je prostě jenom pár písmen a ono jakože tam máš celou abecedu. Tak jako vem si, že tam byla celá abeceda, tak to je hodně náročný, takže tam prostě jsou nějaké písmenka vybraný. Napište nám do komentářů všechny písmenka, co jsme neviděli, zvíře, město a tak dále. Podívám se, kdo vyhrál. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Já jsem netušila, že František neumí počítat. No, a s takovým odpočítáváním Bůh ví, kam doletí. A teďka hádejte, kdo má 5 bodů a kdo má 4 body. Hádej. Ty jsi vyhrál? Ne. Já jsem vyhrála? Jo. Tak, vyhrála. A trest pro tebe. Sníst lžičku z kořice. Prý to strašně hnusný. Jdem to zkusit. Takže jdeme na lžičku z kořice. Jo. A já nevím, jako co na to může být hnusný, jako fakt, vem se plnou lžičku. Plnou lžičku? Ty vole, tak je to trest. Toho, kam mě chce zabít. To je trest. Takovouhle. Šéfe, dávám si to. Já to nechci. Tak dělej. A jako jak to mám sníst, jako prostě... No prostě to strž do pusy a sníst to. Kdo to bude okvízet? Co je? Co? Co to je, jak mi přišel? No, tak já toho zkuchutnám taky třeba, to je fakt tak hnusný. Tak, vezmeme lžičku, plus minus stejno jak Ivan. Proč jsi to zkoušela vůbec? Já jsem chtěla vidět, že to je fakt tak hnusný. Já jsem se málem teďka zkoušel. Já jsem se pobudil. Vážně? Ne. Že to bylo tak ošklivý, jak to prostě ten prach úplně se přilepil na tom krku. Všude to máš, všude, a nejenom luch. Tak tohle byl snad nejhorší zážitek mýho životě s jídlem. Už skoře se nikdy v životě jíst nebudu snad. Já jsem si myslela, že se to mě tady Ajla dělá srandu na video, ale ne, žádná sranda. Zkoušej to, jak to fakt ošklivý. Já že, tak čus, já jdu. Ne.
Takže lidi, mějte se hezky, doufám, že se vám videjko líbilo. Napište nám všechno do komentáře, co jsme po vás chtěli. A skořice doma neskoušejte, prosím vás, neskoušejte doma skořice. Není to dobré. Neskoušejte to. Pozdravujte ponožky. Ty, já to snad budu cítit celý život v krku a se musím si vyplachnout něco sníst, nebo já nevím, já se z toho pobiju. No ono se to prostě přilepí a nemůžeš dýchat nic a najednou se nadechneš a už to máš to v sobě. Máš to v plicích a najednou chceš blejt. Prostě hoši a hošťata, neskoušejte to a my se s vámi loučíme, jdem to uklidit. Pozdravujte ponožky. Čus.